Jiřičkou zaváděna Sparkle Show s Adamem Florianem. Za boxy ještě pětice koní s nejvyššími čísly, konkrétně s čísly dvoucifernými. Jedenáctka Kulihrach s Martinou Havelkovou. Jako další kůň do boxu s číslem 14 jeho stájový kolega Ken Shibu s Davidem Liškou. S číslem 10 Silver Trigger Lukáš Charvát. S 12 Betsud v jejím sedle Jiřina Andrésová. A kromě Betsud ještě zbývá s číslem 13 Sagar s Evou Buriánkovou. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl šestý dostih dnešního programu velmi kvalitně obsazený Memorial Josefa Šacha, handicap druhé kategorie, na 1800 metrů odstartován. Silver Trigger se trochu upozdil na startu, do čela dostihu jde Mo My Dream společně s Rabbit Buratinem, na třetí pozici je tam potom Solemína, čtvrtý následuje Like Magic, vedle něj je na páté pozici Sparkle Show, šestý je po startu Melandros, respektive společně s Melandrosem je tam uprostřed pole American Charlie a také Seed Knight. Za nimi těsně následuje Betsud, pak pokračují Zaukan se Sagarem. Na dalších pozicích jsou to Kulihrach a Ken Shibu a pole uzavírá po ztrátě ze startu Silver Trigger. Aktéři už jsou téměř na konci protilehlé roviny a tempo dostihu diktuje jockey Michal Demo ze sedla obhájkyně loňského vítězství Mo My Dream. Za ní o délku a půl na druhé pozici Rabbit Buratino s Milanem Zatloukalem. Průběžně třetí je teď Melandro s Ingrid Janáčkovou. Na čtvrtou pozici posunul Adam Florian Sparkle Shout. Za ní pátá Betsud. Na šesté pozici drží bariéru favorit Lake Magic pod Václavem Janáčkem. Sedmý je tam uprostřed pole také American Charlie. Na osmé pozici následuje Kulihrach. Spolu s ním je tam v té zhuštěné zadní části pole, kam teď ale odsouval i Melandros další skupina koní, konkrétně Zauka na Silver Trigger. Koně budou točit do finiše posledních 600 metrů do cíle, v čele dostihu stále Mo My Dream, na druhé pozici Rabbit Buratino, třetí je tam Solemína, na čtvrté pozici Zaukan, který ale teď vyráží k útoku, stejně jako právě Rabbit Buratino, Solemína a Zaukan, ale vnějškem nastupují Like Magic a Sparkle Show, úplně zvenčí ještě Kulihrach, posledních 250 metrů do cíle, Zaukan a Solemína, s nimi i Like Magic. To jsou koně, kteří se vykrystalizovali v boji o vítězství. Like Magic nejblíže k tribuně teď zaútočil a jde před Zaukana i Solemínu. Posledních 50 metrů do cíle. Like Magic plní roli favorita. Václav Janáček po druhé vítězní. Like Magic první, na druhém místě Zaukan třetí, buď Solemína, a nebo finishem American Charlie. Páté místo pak navzdory té vstupní ztrátě stihnul Silver Trigger. Viděli jsme dnešní šestý dostih Memorial Josefa Šacha, ve kterém zatím neoficiálně zvítězil sázkový favorit kůň číslo 2 Like Magic se stáje Hana Veselá a dnešní druhé vítězství slaví žokej Václav Janáček. No a je už také rozhodnut šampionát Lázně Poděbrady Cup 2022, poprvé v historii šampionátů na českém či československém území. Budeme mít šampionku, stane se jí Jiřina Andrésová a už teď mohu předeslat, že při tom přípitku chuchelských šampionů po závěrečném dostihu v malém pedoku to určitě zohledníme. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli šestého dostihu, první místo číslo 2 Like Magic, druhé místo číslo 7 Zaukan, třetí místo číslo 6 American Charlie, čtvrté místo číslo 4 Solemína a páté místo číslo 10 Silver Trigger.